Jako dojeli jsme na Solní jezero a vrátíme se zpátky. Prostě to vypadá, že to je hluboký, že nemáme kudy jet. Já prostě tu motorku utopit nechci. No já bych to nějak projel, najdeme cestu a tam dál už to bude lepší, ne? A bude to suší a suší, sluníčko svítí. Nějak se tam musíme dostat, tak pojedeme pomalinku a pojedeme pomalinku. Super, ne? To je bohovský. Paráda. 230 jsem jel. Jo? Na 230 má. Ale pak si mě předjel. Cítil jsem takový strašný nadšení a teďka mám jenom strach.